podívejte. U sousedů je to jako v klíčce. A tady? Takový čuninec. Ale já nikomu služku dělat nebudu. Barák dostanete do společné péče a potom teprve budete koukat. Co to děláš? Zametám. Jak vy k tomu přijdete, abyste musela zametat takový čuninec, který tady my nájemníci uděláme? Například tyhle šlupky. Ty jsem tady předevčírem zahodil a potom zakopal za popelnice, aby se na to nepřišlo. Proč mi to říkáš? Protože to je pravda. Tu máš. Ty rašťáku, syčáku, pamatuj si, že ze mě ty žádný kašpatů dělat nebudeš. Pojď se podívat, co mi naši nadělili za to auto. Jo, a ty se jim ty trači taky vyhejbej, nebo tě vymalujou taky. No, dobře by udělali. Tak mají to auto rádi. Léta na něj šetřili a my jim s tím provedem tohle. Já se tak stydím. Co to žvaníš? Ale to není spravedlivý, že jsi to všechno odnes ty. Já na to mám daleko větší vinu a nestalo se mi nic. Tak buď rád. Ne, to nejde. Prosím tě, domluv to s vašima. A co jako? No ten vejprask. Kdyby se jim to hodilo, tak přijdu dneska v 6, jo? Půjdem. Co jsem ráda? Soudružka učitelka, musel se hlásí. Co chceš, musile? Prosím, já bych chtěl omluvit Mirka z dnešního zkoušení. On měl včera strašně těžký trénink a byl po něm tak unavený, že se vůbec nemohl učit, viď? Cože měl? No fotbalový trénink. To je taky hrozně důležitý. Sport je nedílnou součástí životního stylu dnešního člověka a vizitkou kulturně společenské a politicko-ekonomické vyspělosti. Musel, co to má být? Okamžitě s těmi nesmysly přestaň. Ale to nejsou nesmysly. To jsem četl v novinách. Tobě zřejmě ta poslední poznámka nestačila, viď? Ukaž, jestli máš podepsanou. To máš štěstí. Co tomu říkala maminka? Nic, ona o tom neví. Já si to podepisuju sám. Já to tak dělám pořád. Jak to, že takhle skáčeš, když máš výron v kotníku? Jaký pak výron? To jsem jen tak předstíral, abych nemusel na pochodové cvičení, protože jsem v té době potřeboval něco mocných ukrást. Poslechni, ty to s tím švejkováním jednou přeženeš, viď? A co pak ty musile? Dneska se nám v tom nepokusíš zabránit? Právě o tom přemýšlím. Jenže zatím nevím, jak na to. Tak to hodně rychle pust z hlavy, nebo si tě vyzkouším taky. Doufám, že jsi perfektně připravený. No, koukal jsem se na to, ale žádná velká sláva to nebude. Já neměl moc času. Já jsem totiž včera na večer teprve vzniknul. Vzniknul? Jak vzniknul? Normálně. Zableskl se. Udeřil hrom a já vylezl z písku. Takhle vidíš, jsou to líní bušky. Mirku, takhle o rodičích nemluv. Vždyť maminka potřebuje odpočinek jako sůl. Ty, kdyby si měl 70 kilo jako ona, taky by ses nejraději někde natáhl. Já vážím 64 kilo a 35 deka. Jo. Ráno jsem se vážila. Správně. Já vás nechtěl urazit. Já jenom Mirkovi vysvětloval, proč nemůžete jet. Ale my můžeme jet. Třeba 10krát, když budeme chtít. Tak promiňte, tak to já nevěděl. No, to auto by to v tom vedru asi nevydrželo. Přece jenom je to umělá hmota. Tak dost, pojď sem. Publikace a jedeme do Prahy. Teď dávej pozor, ty srabe. Prý si to podepisuje pořád. A tohle se mu zabavilo. Prosím pozor, žádám soudružku učitelku Jelínkovou, aby se neprodleně dostavila do ředitele. Dobrý den, prosím, já jsem se přišel omluvit. No, už bylo na čase. Tak spust. Já se omlouvám, že jsem dneska nebyl ve škole. Já jsem sice byl ráno připravený, ale v nestřeženém okamžiku jsem se obelstil a zavřel do komory. Obelstil jsi se do komory? Ano, jo, a ještě bych rád podotknul, že jsem se pustil až teď, ačkoliv jsem se několikrát žádal. A ven! Nashledanou!